Šavalachová. Míříme na sociální sítě, tohle jsou současné trendy. Všichni milovníci pohádek dánského autora Hanse Christiana Andersena se radují. V létě se totiž v Odense, v místě, kde se narodil, otevře muzeum, které bude připomínat jeho tvorbu i život. A jak už první vizualizace naznačují, architekti se nechali inspirovat jednou z jeho pohádek. Ideální místo pro odpočinek, když se tady moc bude do Dánska vyrazit. Záchrana ohrožených druhů může mít různé podoby. Například v Namibii jsou nosorožci dvourozí na hůře dostupná místa přepravování helikoptérou vzhůru nohama. Ochránci se dosud obávali zdravotních následků takového převozu. Nová studie ale veškeré obavy překvapivě vyvrací. V poloze vzhůru nohama se prý nosorožcům lépe dýchá, než když byli převáženi na boku. Zajímavé. Život na Marsu je o kousek blíž. Začíná se totiž pracovat na plánech pro stavbu hlavního města na rudé planetě. Přezdívá se mu Nua a vyrůst má svisle na straně jednoho z útesů Marsu, aby ho chránil před zářením a meteority, a současně bylo zajištěno nepřímé sluneční světlo a dostatečný přístup k vodě. Možná blízká budoucnost. Prodlužování vládních opatření už nic neřeší. Zopakoval v nedělní partii Terezie Tománkové na CNN Prima News epidemiolog a poradce prezidenta Roman Prymula. Podle něj je potřeba se zamyslet, která opatření pomáhají a která nikoliv. Víc už na našem webu cnnprima.cz a zítra ráno přímo s Romanem Prymulou v Novém dni. To je taková krátká pozvánka. Aktuální témata dne a pohled na ně ze všech možných úhlů. To je pořad 360 stupňů Pavlíny Wolfové. Rozhovory s aktéry zásadních událostí, přímé otázky a hledání souvislostí, jejichž význam se mění podle toho, z které a čí strany se na ně díváte. V pořadu 360 stupňů Pavlíny Wolfové se dozvíte všechny. Názor na ně si ale budete muset udělat sami. Od pondělí do pátku večer na CNN Prima News. Má za sebou bohatou kariéru v tištěných médiích. Byl jedním z nejmladších šéfredaktorů magazínu Esquire, psal nebo píše pro Reflex, Hospodářské noviny a jejich magazín, ale v současné době je vidět v internetovém prostředí jako glosátor i komik v duu s Milošem Čermákem. Kromě toho jako producent uvedl mnoho projektů. Fandí Arsenalu, je znalcem a milovníkem Velké Británie a já se na setkání s ním vždycky těším, nep je i směrem ke mně brutálně a mile nekompromisní. Do nového dne dorazil Luděk Staněk, přeju ti hezký ráno. Ahoj. Pravidelně sleduju tvoje internetové vysílání, tvoje glosy, tvoje komentáře směrem k politickému dění a tak mě napadá, kdy vlastně jako končí sranda, jestli nějaký ten moment nastane. Myslím, že ne. Do té doby, dokud to nějakým způsobem nebude zakázaný, tak si myslím, že legrace se dá dělat v podstatě jako kdykoliv a z čehokoliv. Samozřejmě teď jsou hrozný debaty o tom, kdy jako si ještě můžeš dělat legraci, kdy už ne, kdy už je to moc a tak, ale já si myslím, že vlastně legraci potřebuješ vždycky za každých okolností, takže protože legrace je v podstatě jenom o úhlu pohledu, je to jenom o tom, že se podíváš na nějakou věc z jiné strany a vlastně nějaký buď nafoukneš, nebo ji ukážeš jinak nasvícenou a tak, takže... Když nekončí. Z toho novinářského hlediska, jak se za posledních 15 let proměnila politická kultura u nás, protože před těma 15 lety, když to vypočítám, tak to byl souboj těžkých vah Topolánek Paroubek, teď jsme o kousek dál. Je to teďkon větší prostor pro srandu, a nebo tehdy to byla větší bžunda? Teď je daleko větší prostor pro srandu, můžou za to primárně sociální sítě, protože politici objevili sociální sítě, což je krásný zdroj vlastně jako všeho, když se podíváš, konec konců před chvíli jste tady měli rozhovor s paní ministryní financí, která má nádherný Instagram, už jenom to je obrovský zdroj, často inspirace, když to řeknu takhle, twitterový účty politiků. A navíc politici vlastně v tomhletom prostředí se začali daleko víc a daleko odvázaně projevovat, takže je to rozhodně větší legrace dneska. A je to trend, který je výsadně český, ty sociální sítě, anebo i venku člověk vidí, že jsou politici tolik na Instagramu? Je to, když nepřijde tak jako rozšíření. U nás je to taková disciplína, která je strašně silná. Je, ale já na to mám teorii, že si myslím, že vlastně český národ a i česká politika jsou v pubertě, jako v takový tý permanentní, kde jako zkoušíš věci a seš takovej trošku jako říkáš si, ne, já to udělám po svým a já to budu dělat tak. A myslím, že třeba ta prezentace na Instagramu a vůbec na těch sociálních sítích taková juvenilní, takže patří k tomu pubertálnímu projevu. Takže jako já si myslím, že to dokonale zapadá do obrazu. No právě, protože Dominik Feri v podstatě soupeří opozici čísla jedna na českém Instagramu a tak to jako by sleduje. No, jak silný nástroj to bude ve volbách? Nebude to opravdu jako ty volby trošku to lajkování a followování jako na sociálních sítích? Bude, ale tam je strašně zajímavý v tomhletom ohledu, že
Ty sociální sítě zároveň politikům přinášejí, oni mají dojem, že je to takový ten kanál ven, přímá, nemusí se bavit s tebou, můžou to rovnou napsat na Twitter, ale zároveň ono je to hrozně maté, ta zpětná vazba, protože ta komunikace je tam směrem ven i směrem do, zpátky. A ukazuje se to na případu Andreje Babiše, ukazuje se to na případu mnoha dalších politiků, že je ta zpětná vazba vlastně hrozně maté a uvádí je často ve zmatek, který potom oni realizují ve zmatku v rámci svých rozhodnutí. No ne, když si člověk čte ty komentáře a zamyslí se nad tím, tak si říká, že to moc relevantní není a ve chvíli to bude brát do hry jako relevantní, tak Bůh s náma. Pro Primu teď chystáš nový televizní projekt, o co půjde? Já jsem sliboval, že lidi budou mít možnost dostat se do televize. Konečně. To tady dlouho nebylo. Je to tak. Já teda v tuhle chvíli to moc nechystám, to dělají spíš kolegové. Moje role je teď v podstatě jako velice, velice malá, ale je to projekt, který v podstatě má dokumentární charakter a je to šance pro lidi vlastně, kteří rádi mluví, kteří mají co říct, kteří se rádi vyjadřují, kteří mluví rádi k věcem, které vidí kolem sebe, ať už televizi nebo jinde, a kteří jsou zábavní, kteří jsou vtipní. My to říkáme tak, že hledáme vlastně jako nové české menšíky. Prostě někdo, no tak jo, jako menšíky až takhle, protože no, když jako se řekne menší, tak já bych dostal, tak to ne, na to já nemám. Ne, ale takové veselé vypravěče, glosátory, lidi, kteří vidí svět kolem sebe vlastně zajímavým způsobem. To znamená, ty lidi, co píšou třeba i komentáře na těch sociálních sítích a snaží se akcentovat ten humor, ne jako nenávist, tak to jsou oni, že mají možnost si to zkusit jakoby venku. Přesně co tak. Budou dělat ty lidi teda? Budou pak nějak soutěžit něčem? Nebo ne, není to žádná soutěž, to je strašně důležitý říct. Není to vůbec žádná soutěž, je to v podstatě jenom naprosto volná disciplína. Sledujete svět, dění kolem, komentujete, koukáte a říkáte, co si o to myslíte. Takhle jednoduchý. A ještě za to dostanu jako zaplaceno. Nějak. Takhle jednoduchý to je. Funguje, kdyby se chtěl podívat jako zájemce, funguje něco podobného ve světě, abych viděl, o co přesně jde, protože samozřejmě tohle, že někam přijdu a budu komentovat to, co vidím, tak to zní hezky, ale říkám si, v tom musí být nějaký fígl. Tak můžu někde vidět něco podobného? Ano, podobné formáty v zahraničí samozřejmě existují, nicméně my to děláme v podstatě jako vlastním, řekněme, českým způsobem, nebo v tuhle tu chvíli vlastně to děláme primárně pro český publikum. Takže nechci lidi úplně jako zavádět. Jasně, ale tak já to zestručím. To znamená, jestli mám rád současný dění a umím se k tomu nějak vyjádřit, nebo cítím, že bych k tomu měl co říct, a občas mi řeknou v hospodě, že jsem vtipnej, nebo mě aspoň chválí na tom Instagramu, že v hospodě jsem nebyl rok, tak nějakým způsobem se můžu přihlásit a přivydělat si tím, že budu teda v televizi. Jak se mám teda jakoby přihlásit? Kam mám jít? To mám si najít tebe někde v ulicích? Ne. Nemůžu vůbec, mě si hlavně nikde nehledejte. No. Ale e-mailová adresa v obraze @iprima.cz, napsat nám chci, ideálně poslat svoji fotku, jak jsem doma, jak něco dělám a tak, a my už si pro vás dojdeme. No a co když mám takovou tu záležitost, že jsem vtipný jenom v partě? Co když jsme třeba tři takový, co se scházíme a jsme vtipný, to já mám s panem Prachařem a Skotkem, tak jako, a sám bych si netrouf. Tak víš, kdybych měl kdyby to bylo takhle, kdyby si se ty chtěl přihlásit, tak kdyby si do toho e-mailu napsal, já jsem strašně vtipný, jmenuji se Blušek a ještě mám s sebou Prachaře a Kotka a ty jsou taky vtipný, vzal bych je sebou a my řekneme samozřejmě jasně, pokud možno, jo, pošlete se všichni tři, ideálně skupina je vždycky lepší než jeden, speciálně když se komentuje. Věci. Takže ať už jste jakkoliv sami nebo ve skupině a máte zájem se objevit v novém pořadu, v obraze @iprima.cz tenhle jednoduchý mail je pro vás ta destinace. My to dáme na naše sociální sítě, abyste viděli, a fakt se můžete zúčastnit experimentu, který může vyústit v nesmírně vtipný a populární pořad. To vám garantuju, že ten formát fakt zní dobře. Takže v obraze @iprima.cz. No a máme ještě čas. A to mě teda zajímá, protože všichni tady řešíme slávy a Glasgow Rangers. Co o fanoušcích? Vypovídej ty komentáře, které se objevily na profilech těch hráčů Glasgow Rangers. Protože vidět najednou toho zveřejněného nekorektního Vencu a tyhle ty, jako jestli by tohle to Angličani udělali, protože to bylo teda brutálně smutné. Angličani by to udělali, stačí se podívat na zase sociální profily hráčů Slávie, brankáře Slávie Koláře. Jako dělá se to, je to fotbal, je to... Já vím, ale banány...
Já vím, banány. Na druhou stranu, když se pak podíváš, co dostává brankář Slávie, jak to dostává na sociálních sítích naloženo, že ho měli zabít a že mu měli zlomit krk. Je to strašně zajímavá situace, protože my máme dojem, že ta doba je strašně politicky korektní. Jako jistě, vztah k rasismu v Čechách a ve Velké Británii je úplně rozdílný. My jsme tady multikulturní společnost, typicky oni dlouho už ne, takže se s tím vyrovnávají, jsou vlastně jako sociálně kde jinde. Ale na druhou stranu prostě pořád je to fotbal a i když se ta společnost jako tváří, že vlastně jako teď na sebe budeme všichni hodný a budeme si říkat jako správně a tak, tak ve finále, když se pak podíváš na ty sociální sítě, tak ty spodní proudy tam jsou vždycky vlastně úplně stejný roky a je to fakt je to fotbal, no. Kde je ten skandál větší, u nás anebo na ostrově? V tuhle tu chvíli máme strašný štěstí, že se hrálo ve Skotsku, protože Skotsko jako Angličany v podstatě vůbec nezajímá, takže tam to jako tak chvíli hořelo a teď to utichlo, řeší se to hodně tady. Ale vzhledem k tomu, že Slávie jede v dalším zápase na Arsenal a Kamara, který byl v centru, hráč Rangers, který byl v centru toho skandálu na straně týmu Rangers, tak je odchovanec Arsenalu. A samozřejmě na sociálních sítích Arsenalu tohle to hrozně hraje a je to tam hrozně řešený, tak ten skandál pro Slávii rozhodně neskončil a v dalším kole to pojede dál. Po velikonoční peklo, měření Londýna a Prahy, máme se na co těšit. Lehký exkurs do fotbalu, o tom se ještě budeme bavit, na to je ale čas. Znova připomínám, v obraze @iprima.cz, tam pište, chcete-li komentovat dění i třeba fotbal, tak jako to dělá můj host Luděk Staněk. Díky moc, že jsi dorazil. Díky moc za pozvání. Vám přeji dobré jitro, vám, co se díváte na Primu, můžete se dívat i dál na Nový den, pokračujeme po 9. výhradně na CNN Prima News, bavit se budeme třeba